Motorkách. Jízda zručností, podrobali jste se v červeném stanu, tak právě teď pro vás příležitost. Až do odpoledne a připomínáme, že jezdí třeba...
Jo, koukám na to. A má i ten záchrán. To je tady novace. Žitničko Pavel s Dominikem, který to pořádá. Těch historických vozů tady máme zhruba 80. Takže zhruba polovina vozů je na trase. Čekáme, až se vrátí, tak kdybyste náhodou měli pocit, že je tady málo, že